Dobrý den, jmenuji se Jakub Horník a toto je prezentace mých úkolů s historickým artefaktem. Jako artefakt jsem zvolil trebušet. Léta se věnuji historickému šermu a tak mám ke středověkým zbraním a formám boje vztah. A od toho už je jenom krůček k obléhacím strojům. A kromě toho, kdo by nechtěl mít tu čest se strojem, který umí vrhnout 90-kilogramový projektil na vzdálenost 300 metrů? Jestli se internet na jedné věci shodne, tak je to superiorita trebušetů oproti jakémukoliv obléhacímu stroji. Ale to už odbočuji. Jako první byla na řadě bitmapa. Zasazení artefaktu bylo jednoduché, nejde ukázat krásu trebušetu než při obléhání hradu. Zde je možno vidět úspěšný zásah, prolomení zdí a k nebesům se valí mračna prachu a kouře. Na další fotomontáži jsem zvolil téma návrhu a plánování obléhání. Na objem bitmapy jsem použil program GIMP, který byl pro mé účely naprosto dostačující a pracovalo se mi v něm velmi dobře. Další byl na řadě vektorizace. Zde jsem použil techniky překryvu, obtahu a automatické vektorizace. Z těchto jsem nejvíce zápasil s překryvem. Protože s programem Inkscape, který jsem na vektorizaci využíval, jsem celkem zápasil a zejména s touto technikou jsem cítil, že nemám takovou kontrolu nad věcí, jak bych si představoval. Následoval pak už jen model v Blenderu. Pracovat s ním mě bavilo a neustále jsem objevoval nové techniky a způsoby, jak dosáhnout výsledku. Velmi mě bavilo zkoušet vytvořit co nejvíce fotorealistický oheň a myslím, že výsledek, ačkoliv trochu předimenzovaný, mě rozhodně nesklamal. Mezi další nástroje, které jsem využil, patří například shadery, pomocí kterých jsem vytvořil vlastní dřevěné povrchy. Mám v plánu celou věc vyrenderovat ještě jednou, jako animaci, leč bohužel na to už nám v této ukázce nezbývá čas. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že jsem probudil lásku k trebušetům i ve vás.